Takže zdravím lidi u dalšího modu. Tentokrát je to z doby, jak se tomu sakra nadává, z doby těch nájezdních vidíte, máme asi 100 vojáků, 93 mužů, vidíte. Ale teď taky bude to dneska s cheatama, ale to nebude gameplay, ale ukázka. Ano, co můžete získat, teda, co tady můžete, nějaký doplňky, nevýhody a výhody této modu. Takže bych začal jako v minulém videu. Výhody a nevýhody tohoto modu. Výhody tohoto modu, že máte zase přidané nové věci, zvětšenou mapu, ano, zvětšenou mapu a tak dále, i zbraně jiný a tak dále, oblečení jináčí než Napoleonovi. Takže se podíváme hned na to. Podle mě jsou změněný jména, města a názvy. Ano. Zrovna teď v této městě vám to nemůžu ukázat. Zkusíme jít do této města. Tady to vám to už bude moc ukázat. Ano, tady to městě už vám to můžu ukázat, tak se podíváme hned do toho. Vidíte, začali jsme hned, máme tady to. Ano, tady máte taky muškety, ale můžete si koupit i tady to. Takže já si dám ještě na cheatu peníze. Ano, a koupíme si tady to. Ano, můžeme si to koupit, vidíte, máme štít. Ano, luk a teď nějaký tady tulvár, to je nějaká ta šavle, to bychom nechtěli. Ano, koupíme si tady to. A teď máme oblečení, vidíte, spoustu oblečení. Ano, máme tady to třeba tady tu masku, můžeme si to vzít. Ano, a tady třeba tady to brnění, ano, úplně epický, třeba tady to i tam máme. Různý věci, třeba tady tu zlatou si můžeme vzít, vidíte, úplně epický. Pak tady máme nějaký ty dobrý věcičky, ano, to máme to zrovna ty boty, aha. Takže se omlouvám. Vidíte prostě tady to stříbrný. Tohle to prostě tady máme, no, tak už si to oblíknu. Věci různý, no, tak já se nechám tady to vždycky. Takže, nemáš, jo, nemám, vlastně, tak já zapomněl. OK, takže teď se budeme podívat, vidíte, tady máte úplně obrněný koně, nádhera, úplně se mi to líbí, i tady máte tady toho blouda, ano, a my si kupíme tady to koně. A to se nám chybí peníze, takže já si načítuju co nejvíc. Já si načítuju kolem tady těch, ano, a protože vám to chci všechno ukázat. Tady už jsme byli. Ano, tady máme ty různé věci, vidíte třeba tady to je pro ty, já nevím. Tady máte ty apples, tady máte ty různý doplňky. V Vermandu máme i hrozno, myslím. A teď už si najdeme nějakýho protivníka a ukážeme vám, jak to chodí. Ano, tady máte už víc nepřátel než v Napoleonovi. Takže my si vezmeme třeba tady těch z 54. Ano, a zaútočíme na ně. Bude to epický, já už se těším. Tak, už jsme i dohnali. Víte, prostě je to epický, líbí se, že si jako zahrajete ten mod, byl bych moc zase u těch, no, vidíte, tady můžete mít, vidíte toho koně. Takže dáme všichni držte pozice, já se budu držet stranou, protože já chci útočit sám, ano, chci útočit sám, bez mých vojáků, prostě tam chci najet, takže tam najedeme. Ano, štít můžeme mít takovýhle malej, ano, a tam jsou protivníci. Ano, tak na ně vědem, nebo ne. Budeme se radši držet stranu, ano. Stranou si budeme držet. Ano, já tomu moc nevěřím, proto si budeme držet stranou. Máme 64 šípů, což je výborné pro ten mod. V obyčejně můžeme mít kolik? 30? Ano, 30 šípů. Ano, můžeme mít 30 šípů, ale teď ten luk málo dostřelí, pane bože. To bych chtěl nějaký lepší luk, ano, lepší, takže vidíte, tady jsou. Teď jsme vedle. Zase jsme vedle. Doufám, že už ty lagy nejsou tak hrozný. Musím to prostě jak vyřešit u těch modů. A zavrníme všichni útok. No, tady se to začalo takhle. Protože těch vojáků je tady hrozně na tom poli, neříkám, jako kdyby nás tady bylo 5-4, jo, tak to mi jede hrozně FPS, ale jako to 54 mužů a 93, tak jako to už se jako laguje, to je jasný.
zase nemám tak jako výborný počítač, abyste si jako mysleli, že mám úplně nějaký úplně nadupaný, nemám, mám obyčejný počítač, mně to stačí na ty menší gameplaye. Ano, mně to stačí, ano. Au, oni mají taky muškety, v této modu jsou taky muškety. Jsou tady. Ale, pojď. Ale nejdou na mě, a už jdou. A ty jsi to poslal to. Ty zažiješ mukanou, zvanou mukanou. Takže nic, no. Takže asi nedostanou ode mě ani. Tak já si nedám ani nakonec jeden kill, ne? Oni mi to všechno seberou, ty mý. Ano, když no, oni mají brnění, tak já ho jenom sekám. Já ho jenom tak de facto lochtám. Já jsem se ho jenom polochtal. Ale gameplay už to vypnu, tady to byla taková menší ta, ukážu vám i bitvy. Ježiši, pojď sem. Už mě zabili, no. Já chci si zabít jednoho. Tyba celý od krve, já slezu z koně. A tam si a pojď. Řach. Au, on mě bouchl. Co se dělá? Nedělá. No, pojď na mě, no pojď. No cipísku, hehe, jsi mrtvý cipísku, to si nečekal, co? OK, tady se drtíme. Salama Bin Laden. Čort. Sakra. No, jak to je čort? Takže pro tento moment by to bylo všechno, loučím se s vámi a uvidíme se u dalšího dílu. Čau bas lidi! Když tak like, odběr, byl bys moc šťastný na našem kanálu Double D Studio. Pozdravuje z Double D Studio, čau!